Na výhry už nemusíte čekat. Od 2. ledna 2001 budeme o miliony hrát každé úterý a každý pátek. Vždy od 20 hodin a téměř 50 minut. To už je pořádná šance na výhru. Tak volejte 0609 12 33 12. Korunu vám dá každý. 10 milionů jen my. Chcete být milionářem na Nově.